Dané, pojďme na digitální transformaci učetnictví trošku prakticky. Představ si, že jsem majitel malé a střední firmy a vím, že už to takhle dělat nechci. Jsi schopen mi dát takový jako jednoduchý návod, kde bych vlastně měl začít a postupovat? Určitě, když bychom vzali pár vlastně projektů a snažili se nějak zobecnit ty jednotlivé kroky, tak úplně nejzásadnější a nejzákladnější, co vidíme, je zreálnit si očekávání. To znamená dobře navnímat toho klienta, porozumět tomu, co ho vlastně jako přivádí. Jestli ta potřeba je skutečná nebo jenom povrchní a nebo je to jenom strach z toho, že to dělají všichni, protože se ten svět mění, rostou ceny, klesá produktivita, zisk se vytrácí, takže je to žene do čehokoliv, co voní nějakou změnou. Takže si snažíme samozřejmě jako by narovnat narovnatá očekávání, to znamená pochopit tu potřebu, rovinu seznámit s tím, co vlastně je před ním, Dobře navnímat jeho reální stav, aktuálně, to znamená, z čeho vychází, a chemie. Hmm. To znamená, potřebujete cítit, protože víte, že to nebude za dva, tři dny hotové. Potřebujete zjistit kompetenci, to už se dostávám vlastně z toho očekávání na druhou důležitou část, a to jsou lidé. Lidé, lidé. To znamená, vy potřebujete spojence. To znamená, když tam. Nemáte toho člověka, který to bere za své, který je tím nositel na té straně, tak vlastně vy se můžete usnažit k smrti a víceméně projekt digitalizace je odsouzen k zániku. Dokonce, myslím, že podle poslední studie Deloitte je kouzelné procento projektů digitalizace, které jsou odsouzené k nezdaru. Je to 70%. Samozřejmě jsem se říkal, jestli je dobré to tady říkat, protože pak si může. Obec odpovědě, tohle to nemá cenu, počkáme, až to bude 20-30 Takže 70 končí nezdarem, o tom asi samozřejmě pohovoříme dále. Teď je to otázka toho očekávání a klíčových lidí, které potřebujete mít nakoupené. My nemůžeme nakoupit lidi klienta, potřebujeme, aby ta persona, ta hlavní na straně zákazníka, byla schopna nakoupit svůj tým a pak využít spolupráce jakékoliv firmy, jednotlivců firm, které mají zkušenosti a které jsou schopny v tom být na pomoci. Mm -hmm. Hraje tam nějakou roli čas, peníze, má být klient připravený na tyhle otázky? Když to odstupňujeme, očekávání lidé, uh -huh. tým, na třetím místě jednoznačně čas a peníze. To znamená, představa, že to bude zítra hotové, nebo že to bude bez země klidně za měsíc hotové, bez našeho příštění, je iluzorní. To znamená, to prostě nejde. Ty změny jsou většího charakteru. Uh -huh. Nemůžu dělat to, co jsem dělal ručně nemůžu stejným způsobem procesně dělat v digitálu. Můžu to zkusit, jsou takové pokusy, ale pak se všichni diví, proč to trvá jednou tolik času. Hmm. Proč vlastně mám ty digitální hrádky, aplikace kolem sebe. Takže čas, důležitý, peníze taktež zcela jednoznačně. Co procesy, jak je vlastně firma připravená na ty jednotlivé? Výborně, vlastně čtvrtá důležitá část pro nás je... Klíčové seznámit se s těmi vnitřními procesy. To znamená, do jaké míry je možné změnit ty základní části, ať začínáme někde u workflow, nebo se to týká účetního systému, nebo se to týká CRM, nebo se to týká vlastního provozního systému, vlastního e-shopu. Prostě se díváme na tu skládačku hmm. a říkáme si, jaká etapa přísluší jakékoliv té části hmm. toho systému, protože není možné změnit vše. Každý ten proces je vlastně jakoby rozfázovaný a nerozjíždějí se parálně všechny najednou, ale víceméně se s klientem rozfázuje, dohodne se harmonogram a řeší se ty jednotlivé věci, začíná se nejčastěji oběhem dokladu. Hmm. To znamená zorientovat se, co, jak běží, jakým způsobem, proč nejsou ty doklady v elektronické podobě. To znamená, všichni by chtěli automatizovat. Ale zkuste automatizovat, když jste zavalený papírem. Samozřejmě, že můžete. Automatizace je tady už 30-40 let, ale právě se dneska a v této době daří automatizaci, protože se digitalizuje. To znamená, jestliže jsme schopni převést analogové, papírové součásti toho systému do digitální elektronické podoby, tak to je jeden ze základních předpokladů. Možná, když jsme si tohle prošli, tak podle mě už ta firma stojí jenom před rozhodnutím, jestli si to bude dělat interně nebo externě. Já často teďka už ve velkých firmách korporátního typu vidím, že vzniká jako digitalizační oddělení a oni mají být tím hybatelem té digitální transformace. Jak tohle se řeší v kontextu digitalizace učitnictví? Co by si možná doporučil ty sám? Určitě. Když ještě ty nástroje byly dražšího charakteru, nebylo tolik aplikací, které se daly integrovat, nebyly tak přístupné pro střední a malé firmy, tak samozřejmě jsme mohli sledovat ty digitalizační projekty se na vyšší výkon, nebudu komentovat, v těch větších firmách, ale zaplatím vám za ně, byly to cené zkušenosti. V dnešní době se už samozřejmě i na ty SME, SMB firmy dostává a je možné zdigitalizovat prostě prostředí i malé firmy do 10, 20, 30, 50 milionů korun v obratu. Interně, externě, no tak samozřejmě u těch menších, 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 firm snít o tom, že si uděláte interní digitalizační tým, tak to by bylo hodně výjimečné, takže vlastně se spoleháte na firmy, které mají nějakou zkušenost, nějakou praxi, mají za sebou skutečné projekty a sázíte na to, že vás provedou tím, tím příběhem a že vás to nebude stát Myland. Takže určitě vidíme jak interní digitální týmy u těch větších firm, tak samozřejmě vidíme projekty, které jsou řízené externími poradci, externími firmami. Tam je snad jenom důležité dobře si ověřit reference a opravdu reálnou zkušenost dodání podobné služby od externí firmy. Super, tak se nám to podařilo dát do, do pěti bodů. Pojďme se podívat na tu praktickou stránku, jak dlouho to celé může vlastně jako trvat když se zastavíme u těch, u, těch, u těch malých firm, dáme třeba příklad 30, 50 milionů korun v obratu, nějaký stovky stovky účetních, účetních, účetních dokladů, přijdeme do firmy, která je víceméně papírového charakteru, trošku se zastavila, takže potřebujete vyměnit většinu věcí v té, v té vlastně infrastruktuře, včetně účetního, účetního systému, tak naše zkušenost je, že takovouhle firmu jsme schopni nasadit do digitálního prostředí v rozsahu 8 týdnů. Je to rozškatulkované od těch prvotních e, fází procesu oběhu dokladů až po vlastní účtování, schvalování dokladů, e, účtování a reportingu. Hmm. Plus samozřejmě se řeší integrace na vlastní provozní systémy to znamená nějaké CRM, mm. buď vlastní nebo nějaké používané, nějaký pipe drive, nebo HubSpot nebo cokoliv. Vytěžování dokladů řešíme určitě pomocí technologie rosum. Používáme jak Weflow, tak digitu. to znamená, to jsou to jsou řešení, které na trhu vnímáme, že jsou nejrozšířenější, to znamená, buď s tím přijde i zákazník sám, mm. nebo my sami samozřejmě na doporučení v rámci i analýzy stavu, v kterém se nachází. Vybíráme nejvhodnější vlastně skládačky, pucle toho systému, který je potom zaváděný. Využíváme naše know-how, to znamená, že klient nemusí projít pokus, omyl, pokus, omyl, ale sázíme na vyzkoušené praktické zkušenosti našich zákazníků. Doporučujeme ověření těchto referencí i v rámci našich zákazníků, aby opravdu nevstupovali na tenký let, aby nekupovali vodu v pytli, a pracujeme s tím klientem zejména na změně těch vnitřních procesů. Hmm. To bývá nejbolestivější a jsou tam samozřejmě lidé. Lidé se svými návyky, pracovními návyky a je potřeba, nechci říct zlomit, ale přesvědčit je o tom, že ty některé činnosti už není nutné dělat vůbec nebo je možné dělat jiným způsobem. V těch změnách často rozhodují nějaký majitelé, manažeři a tak dál a budou koukat i na cenovku. Téhle za mě investice. Pojď to říct nějak konkrétně z tvých zkušeností, kolik to může vlastně celé stát. Určitě bylo by hloupé si neříct si vlastně nebo nenazdílet konkrétní zkušenosti. To znamená, špatná zpráva úvodem. Celkově prostředí nejenom v České republice je nastaveno tak, že není velká ochota samozřejmě platit za digitalizaci. Nahrává tomu i cena peněz, která je samozřejmě po dlouhé době levných peněz, je poslední roky díky. Krizi, nebo jak to nazvat, inflačnímu řádění díky tomu všemu, co se děje vlastně globálně, se pohybuje řádově úplně v jiných mezích, než bývalo dříve. Takže to samozřejmě taktéž ovlivňuje i ochotu firem investovat investovat bezpečně s nějakou návratností. Takže to je samozřejmě velmi cítit, a je cítit velký tlak, aby to bylo skoro zadarmo a možná spláceno jako měsíčně, nebo nějak dotováno, takže určitě firmy, včetně nás, používají uh, různé metody, jak tuhle bariéru, která je silná, to znamená otázka ceny, tak jak ji zličtit, to znamená, dám příklad u té malé firmy, ať jsme zase zpátky, uh, tam ten náklad implementační samozřejmě dosahuje desítek, desítek tisíc korun, a mohl být i vyšší, potom žádná, ale snažíme se to samozřejmě dotovat v rámci potom jakoby služby outsourcingu, to znamená, že cenu snižujeme na nejvyšší možnou úroveň, na skoro až na rentabilní úroveň, to znamená tu jednorázovou část se snažíme tak zvýhodnit, aby nebyla tím vlastně jakoby tím blokrem vstupu do té digitalizace. A pak pevně věříme, že klient bude spokojený a vrátí nám to samozřejmě na těch poplacích za outsourcing, kde si hlídáme taktéž nějakou odpovídající ziskovou marži. Sem tam se nám stane, že přijde zákazník a řekne, to je skvělý, služba vypadá, že je jakoby levnější, jako ta implementační, ale u toho outsourcingu bych to chtěl taktéž ještě jakoby hodně snížit, ale tam už nemáme kam se jakoby dostat, to znamená, to bychom museli začít pracovat zdarma, takže vy to můžete z té jednorázové přenést do té průběžné, hmm. nebo, nebo naopak můžete i fakturovat hodně tu jednorázovou, ale jiných možností tam mnoho není, takže cena je důležitý faktor určitě. A řádově se bavíme o statisících, milionech. U těch menších firm se bavíme o desítkách tisíc mm. a je kouzelné, jaký problém je uhradit i desítky tisíc. Když byste si interně měli najmout někoho z ulice, tým jenom na digitalizaci, no tak ten na tom potřebuje vydělat. To znamená, byste na tom byli řádově úplně někde jinde, byste byli někde ve 100 tisících. Takže samozřejmě řádově se pohybujeme jakoby zpátky desítkách tisíc, samozřejmě, ale když máme, když nějaký projekt větší firmy ve stovkách milionů korun ročního obratu, tak ta digitalizace je rozfazovaná třeba po čtvrtletích. To znamená, že si berete menší kousky, začínáte tím objem dokladu, pak se věnujete účetnictví, pak se věnujete vnitropodnikovému manažerskému účetnictví. To znamená, že uspůsobujete účtové rozvrhy, Vyhodnocení účtě toho zákazníka, aby při oběhu dokladu doplňoval jednotlivé vnitroponikové atributy, střediska činnosti, on se ptá, proč no, abys to mohl vyhodnotit, aby si mohl dělat nějakou jednotkovou ekonomiku, aby si prostě měl základní údaje o hospodaření, o tom, jak fungují tví lidi, jak jsou utilizované hodiny. Tohle všechno z toho účetnictví pokročile v rámci datové analytiky můžete zjistit, hmm. ty informace máte k dispozici, ale když to prostě nebudete účtovat, nebudete to zaznamenávat, tak máte jenom balík hodin. Balit nějakých cen a máte výnosy, náklady, máte krásný graf, máte nějakou ziskovou marži, ale všechno máte jako v souhrnu. To znamená, jsou firmy, kterým to stačí, ty větší firmy už spátrají potom. Proč mi vydělává tenhle produkt prostě méně? Hmm. Proč na téhle službě nedosahují takového zisku? A tohle všechno samozřejmě s účetnictví po propojení těch digitálních nástrojů můžete velmi jednoduše zúžit. Když budete mít účetní, která bude trošku agilnější, flexibilnější a nebude vám přednášet jenom legislativu, ale bude znalá i v těch procesech datové analytiky, reportingu a vizualizace dat. A možná jsem zapomněl, cenu u těch větších firm, takže u těch ničích jsme byli v desítkách tisíc, hmm. a u těch větších firm nad 100 milionů korun se pohybujete ve stovkách tisíc, to jako určitě. Pořád na to koukat jako na investici? Jednoznačně, hlídáme si, jak s těmi středními menšími firmami, tak s těmi většími firmami, si hlídáme návratnost. Hmm. To znamená, musí být zřejmé, kolik ušetřím nákladů. V rámci třeba desetičleného týmu se administrativě v té původní variantě nevěnuje deset lidí, ale šest lidí a čtyři osoby nejsou propuštěny, ale dělají pro toho klienta práci s větší přenou hodnotou, která ovlivňuje biznis a nejenom, že back officeově zaznamenávám, co se odehrávalo v obchodní, v obchodní činnosti a podnikání toho podnikatele. Super za tohle sdílení, díky moc.